čus, já jsem Kamil a vítejte zase u dalšího Fish Fillet. Jdeme si malinko potrápit mozkový závity, nebudeme to zdržovat a jdeme rovnou na to. Tak co pak tady dneska máme? Den nezávislosti, hlubinný server, první bizarnosti, velká vlastenecká válka. Mně se líbí docela ten hlubinný server, takže si ho zkusíme. Tak jo, tak jdeme na to. Takže malou rybkou, tady můžeme udělat co? Malou rybkou tady tak nějak nemůžeme udělat nic moc. Jo, tady musíme osvobodit tohodle, aby se mohl pohnout. Tak, co dál? Jo, jasně, teďka takhle. Asi to hodíme dolů. Jo. Takže, co bychom mohli udělat dále? Nevím, jestli mě to vyjde, jenom to tak zkusíme, protože fakt si vůbec nejsem jistý. Dáme takhle. Že my potřebujeme ten počítač jakoby nadzvednout nahoru. Takže my se tady musíme těch věcí zbavit. Co dáme? Jenže já zase potřebuju... Hehen. No. Jak jsem tady mohl dělat? Já když si sem na... Já potřebuju se dostat... Takhle posunu. Tak si ničím nepomůžu. A tady to nenadzvednu. A sem se samozřejmě taky nedostanu. Takže to nemám jak... Jo, takhle se sem dostanu. No jo, já se sem dostanu. Ale zase to nemůžu nadzvednout. Takže já musím nějak, protože tam je ta železná, takže já musím to nadzvednout velkou rybkou. No, asi to restartujem. Zkusíme to teda znova. Já mám takový tušení, že možná vím, nejsem si úplně jistý. Takhle tohle jsme měli správně. Zase to můžeme schodit. Tak, malou rybkou si to posuneme. Takhle. A na to si hodíme tu trubku, ke které se teď asi nedostanu. Takže znova. No, tak to tady máme, teď už se tam dostanu. Takhle. Počítač s technologií MMX, 3D. Takhle. Spoustu paměti, ultimým diskem. A teď už by to teoreticky... No a k čemu to je? Já třeba znám spoustu her. Mohlo dostat takhle sem. A ty by klidně běželi i na tom... A teď, když to tam přizvednu, tak velkou bych to tam mohl podsunout, si myslím. No tak to tam zkusíme teda nasunout. Já si zajdu takhle malou sem, si přizvednu, takhle. A teoreticky by to mělo... fungovat. Takhle, ještě můžu o jeden. Teď se to neposunul moc, doufám, že ne. Tohle to teoreticky můžu dát stranou, to už... Teď nevím, jestli jsem neudělal chybu, že jsem to takhle posunul. Já doufám, že ne. Malou si zajedu sem. A zkusíme velkou. Co všechno se na takovém smrčišti nenajde? Že by? Ale já potřebuji teďka, když to... Tak mě to zabije. Já musím ještě udělat tuhle tu věc. Ještě takhle. Teď by to už možná mohlo jít, si myslím. Uvidíme, zkusíme. Jo. Tak jsem to přesně potřeboval. Já když to teďka nadzvednu... Dobrý. Takhle. To je ale odporný král. Teďka můžu malou. Velký, těžký a určitě jo. Super. Tak to se nám povedlo. Vypadalo to že to je těžký, ale zase tak těžký to nebylo. Docela jsme to dali s přehledem. Tak co si dáme teďka? Dáme si Den nezávislosti s nevím bizarně, co bys tady... TPNC? Co to je za blbost? Je to hrozná blbost, takže se zkusíme dát. Tetris. Aha. Super. Ale každý si může udělat úsudek sám. Takže... Já potřebuju... Takhle, malou rybkou bych se dokázal dostat pryč. Ale velkou se nedostanu. Já, jestli jsem dobře pochopil, tak budeme muset hrát Tetris
že budeme muset tyhle ty kostičky naskládat sem, aby se nám uvolnila cesta, aby velká rybka mohla projet takhle a nahoru. No nic, tak jdeme zkusit skládat, no. To je hudba. No, nebudeme to zdržovat, jdeme hrát, nebudeme tady dělat ptákovinky. No jo, no jo, nebo já jsem. Jo, jo, já jsem musel přemýšlet, neotravujte. Takže. Si chytnem. I když teda nevím, jak to mám jako chytnout. No jo. Jak odhadnout, kam to mám pohodit? Ne, já jsem se chytnul takhle. Ne, takhle. Takhle. Hop. Takže, zkusíme to dát. Zkusíme dát takhle. Zase vem tu kostičku. Dáme ji dozadu. Dobře. Teďka zkusíme dát. Tohle z toho bych dal. Sem. A nebo dolů. Já to zkusím dát sem a uvidíme. Teďka tady máme tohle z toho. To musíme dát. Takhle. Takhle sem dozadu. Jo, zatím na to vychází docela dobře. Tak, tohle z toho bych dal. Jo, dobrý. Jo, že by se nám to povedlo na poprvé, to se mě nechce ani věřit. Ještě o jeden nebo ne? Ještě o jeden. Jo. Aha. Všudím první zádrhel. Kam mám zahodit tohle z toho? Když to hodím takhle k tebe mezera, nevíde nám to určitě. Nebo vyjde? Třeba tam nějaká tolerance. Nějaká tolerance třeba je. Zkusíme a uvidíme. Takhle tam krásně zapadne, to je super. A tohle z toho bych pohodil takhle. Tím pádem. Já můžu malou klidně odjet pryč a velká se mě dostane. Mohla by, ne? Asi tam budeme muset ty kostky naskládat úsporněji. Aha. Tak nic. Měla jsem to tam naskládat nějak lépe. No, to se dám měla. A nesvádějte to na mě samozřejmě, já za to nemůžu, ty jsi to tam skládala. Tak si to dáme znova. Jo, jsem dobrý. Jsem to jen tak random naskládal, ono se mi to ku podivu povedlo. Nechápu, jak jsem to udělal. Fakt, neptejte se, neptejte se mě, jak jsem to udělal. Fakt, já vůbec netuším. To byla prostě náhoda, strašná náhoda. Asi jsem v Tetrisu opravdu fakt dobrý. Oh yeah. Dobrý, takže malou rybičkou můžeme odjet. Papa. Tohle se nestalo! Jak si mám pamatovat, jak jsem to tam předtím měl naházený? Jo, měl jsem si to sakra uložit. Nebudeme se rozčilovat. A poskládáme si kostičky ještě jednou, protože nás ten Tetris hrozně baví. No, tak jsme se sem znovu dostali, takže teďka mám malou rybičku, takže s tou můžu odjet. Skvělý! CO?! Je to jenom holá voda.
Víte, jak to vzniklo? Já když tou rybičkou zajedu totiž dolů a držím tu šipku dolů, tak automaticky mě to přecvakne na velkou rybku a já když tu šipku mám furt puštěnou dolů, tak ta velká rybka samozřejmě cukne a stane se to, co se mi stalo znova a já to musím se znova skládat. No a teď to udělám úplně jinak. Nejdřív si odjedu s velkou rybkou a pak teprve s malou, protože nehodlám to dost dělat. Sice už to krásně pamatuju na spaměť, ale nebudu to dělat znova, nebudu prostě. Tak, hela, hop, pryč s tebou. Paráda. Tak, teďka malou, čus. Dobrý. Tak jo, tak po lehkém neúspěchu se nám to podařilo udělat. Prosím, ať se mi nestane zase nějaká takováhle ptákovina, protože jinak mě z toho hrabne. Co si dáme teďka? Dáme si, budeme pokračovat v tom svém stromu, dáme si skoro žádná zeď nebo emulátor. Aha. Co tady mám pro boha dělat? Kam se mám dostat? Já musím velkou i malou dostat se nahoru. Asi. Jo. S tím, že když cuknu malou rybkou dolů. A jsem sám. Jo. Přesně to jsem myslel, že se stane. Robotku poznávám. Já taky. To je přece z Highway Encounter. Jak to mám udělat? Tohle neposunu. Jo, posunu sem. Ale jak to nadzvednu, abych se tam zastala zas malou? Hoho. No, jak tohle si budu muset malinko to nabiflovat a zkoušet, co se bude dít. No, uvidíme. Tak jo, tak jdem na to. Prvním úkolem, co by asi chtělo, tak dostat malou rybičku a velkou rybičku bez nějakého zranění pryč. Což docílíme jak? Když si... Když si malou rybičkou dáme takhle sem, tak mě to zabije. A já bych možná mohl dělat co? Já bych možná mohl dělat tohle. To by mě zajímalo, co se tu právě nahrává. Že malou rybičku máme venku. A tady se velká neprotáhne. Což mě nevadí. Protože já udělám jednoduchou věc. A už se protáhne. Dobrý. Takže to je jakoby první část, kterou bychom měli. Tak, co musím teďka udělat tady? No. To je otázka. Tady si to musíme uložit hlavně. Tady si to uložíme. Protože každý postup, který si uložíme, tak jako nám pomůže k tomu, aby jsme to rychleji zvládli. Takže co tady sakra? Jak to udělat? Co tady mám dělat? A já se podívám do návodu, protože tohle z toho, jako přiznávám se, že tohle to bych z vlastní hlavy nedal. Asi. Protože fakt netuším, jak to udělat. Takže já se mrknu do návodu a uvidíme, co se bude s tím dát dělat. No tak jistý návod jsem našel s obrázkama. Ale nejsem si úplně jistý jeho správností.
No. Tak můžu vám říct, že tenhle level bez návodu. To bych to video měl 6-hodinový a stejně bych to asi možná nedal. Doufám, že vám to nevadí, že jsem se u tohohle levelu podělal na návod. Aspoň když byste to chtěli zkusit, tak si můžete moje video pustit jako menší návod. Já vám to zkusím sestříhat nějakým způsobem, aby vás to neunudilo. Protože teď to momentálně natáčím hodinu a půl. Hodinu a půl s tím, že ten poslední level jsem dělal asi zhruba hodinu. I s návodem, s obrázkovým návodem jsem to dělal hodinu. Takže jako žádná sranda. Jestli se vám toto video líbilo a chcete, abych pokračoval ve Fish Fillets, určitě to nezapomeňte, toto video olajkovat, okomentovat, popřípadě sdílet. Jestli nemáte odběr, tak si klikněte takovýto tlačítko odběr. Jinak když najdete na moji stránku, tak tady samozřejmě můžete sledovat můj Instagram, tady Twitch, na kterém teda momentálně nejsem, protože na to nemám čas. Mám tady Ask nebo Fanpage, takže cokoliv byste chtěli vědět, zeptat se mě nebo poradit s něčím, tak určitě nezapomeňte zabrouzat na můj fanpage, kde se snažím nějakým způsobem dát aktuální dění, co se zrovna plánuje nebo děje. Pokud vás tam bude víc, tak tam samozřejmě budu aktivnější, teďka tam spíš jen předám videa, co jsem vydal. Ale co je hlavní, tak je tady tady to tlačítko Donate. Když na něj kliknete, tak vás to přesměruje na PayPalku, kde mě můžete nějakým způsobem podpořit. Samozřejmě nenutím vás, je to úplně dobrovolný, ale byl proti mě znešený takový dotaz, že se mu moje tvorba líbí, že by mě chtěl nějakým způsobem podpořit, takže tady je ta možnost. Můžete dát libovolnou částku, já vždycky na konci příštího videa zveřejním donaty, takže asi takhle. Ale říkám, není to povinný, je to čistě jenom na vás, jestli mě budete chtít podpořit nebo ne. Mějte se krásně, skládejte básně a mějte se zase u příštího videa. Čus! The same from my soul.